Já jsem kontroverzní osoba. No jo. Jo, to je moje filozofie. Plánuješ dělat nějaký jako výraznější charitativní akce? Mě už to nebaví. To přece je úplně šílený. To je to přesně, co ti vadilo, že někdo něco skrývá. Já věci neskrývám, já jsem rád, že jsou tu lidi jako ty, kteří ví, že je to zlé a nedělají to. Jsi prostě obchodník. Ty máš geniální schopnost vzít pěknou věc a najít na ní něco zlého. V rámci live streamu ses vlastně jakoby nebál zabrousit i hodně do jakoby tématu koronaviru. Hmm. Koukáš se na ty live streamy s odstupem, jakoby s tím, jak proběhla celá pandemie nějak jinak, nebo teďka stojíš si za vším, co tam padlo? Nebudeme jako rozebírat jednotlivý ty, jestli se změnil. Nesouhlasím s rouškama, nesouhlasím s očkováním, nevěřím tomu. Mám pokračovat. Dobře, takže se tvůj přístup v podstatě jako nezměnil. Jako revolta jsem začínal v podstatě konspiračně. Konspiračníma těma. A za mě jsou tady lidé, Rockefeller, Rothschild, klan, kteří skutečně tahají za ty nejvyšší provázky, za tím si stojím, a to nikdy se nezměnilo. A v podstatě jsem viděl ve světě, že ti jediní lidi, kteří mají skutečně vliv hrát s něma tu velkou hru, v dobrém, jsou jedni z nejbohatších lidí. V rámci svých live streamů tam dával jako odkazy vlastně, ze kterých čerpal. Ano. Většina těch odkazů je teďka smazaných, včetně, myslím, jednoho tvýho live streamu. Tohle to bereš vyloženě jako prostě cílenou likvidaci jako těch důkazů, nebo kdyby třeba na nějaký z těch zdrojů. Jakože ty články byly smazané? Jo. O tom nevím. Ne, teďka vlastně, jakoby, když si proklikáš články, nebo prostě jednotlivý jakoby ty odkazy, ze kterých jsi čerpal pro ty live streamy, tak snad na jeden až takto, tak jsou jakoby všechny smazaný. Ty moje live streamy? Ne. Ty články? Na těch tvých live streamech jsi tam dával jakoby zdroje. Tak ty, když si proklikáš, tak všechny až snad na jeden, tak jsou smazaný a v rámci tvých jakoby koronavirových live streamů. Víš, ono o co totiž jde, že já bych na to rád řekl svůj názor, jak já to vidím, ale lidi se vždycky ptají zdroj. Tak já mám na to svůj pohled a snažím se najít zdroj, který to trošku jako potvrzuje, že lidi zajímá zdroje. Primárně to vychází jako z tvýho názoru, ne vlastně jako z nějakého. Když jsem v konkrétních, například, když jdem na čísla, kolik je nakažených a kolik takový, tak musím najít někde nějaký zdroj. Ale už moje vnímání je takové, že se to prostě přehání. Ale ty řekneš, že se to přehání a lidi, odkud to bereš? Tak rychle musíš vygooglit nějaký článek, hej. Jo, tak v momentě vlastně, kdy ty jsi dělal live stream na to, tak to bylo nějakých 1000 nakažených. Ty jsi to přirovnával k chřipce a potom mě právě zajímalo, jestli jako teďka to vnímáš třeba jako s odstupem, že ten virus opravdu jako byl nebezpečnější než chřipka, nebo je, než chřipka, a nebo jestli to vnímáš pořád, že vlastně se to jakoby přehánělo. Protože v té době to byl trošku jiný kontext a jakoby, jak to nebylo všude na očích tolik, tak třeba mohl mít jako člověk z toho jiný pocity. Věřím tomu, že to je horší než chřipka, že sám jsem tu koronu měl. U mě to osobně bylo, že jsem necítil 2 dny jako čuch a to bylo všechno. Takže určitě bych to srovnal, že to bylo horší, protože u chřipky se vyležíš 2 dny, ale zase to je jako každý, jaký měl průběh. Já znám lidi, co měli těžký průběh, někdo, co měli lehký průběh, ale znám i člověk, co měl angínu a prostě skučil, že umírá. Jo, za historii. A já, když jsem byl malý a měl jsem chřipku, tak jsem prostě měl horečky 39 a myslel jsem, jako, že to nedám. Jo. Takže je to velice individuální. Můj názor je na to, že záměrně to média přitahují za pačesy, záměrně se tady vyvolává strach v lidi, aby se měnila ústava. A směřuje to k tomu, o čem jsem rapoval v roce 2011, můj první song jako Revolty, Až se naše děti zbudí. Já si z 50-60% stojím za tím, co jsem tam řekl, že skutečně je tady plán na to, jak lidi dostat do velice kontrolované pozice, z které nebude návratu, že ta ústava se tlačí na to, aby se měnila v neprospěch občana a že se tohle děje. A jaký třeba konkrétní, nebo je to jako pocitově, jo?
Že... Není to úplně pocitově. Unikl plán těchto dnes už jenom 6 klanů, Rockefellerovci, Rothschildovci a 6 bodů na zničení této společnosti. 6 bodů. A z jakého je to roku tohle? 1950 něco. Jo. Můžu ti pak dát ten zdroj. Můžu ti pak dát ten zdroj a dám ti ho. Že existuje 6 bodů, které oni se snaží naplnit. První bod, zničit hranice ve světě. Takže aby v podstatě, že čím máš menší skupinku, které vládne jeden člověk, což je v pořádku, že jeden lídr, který vládne nějakému území. A zatím já stojím, že já moc nevěřím upřímně, teď asi jako to bude velice kontroverzní, ale já moc nevěřím v demokracii, protože když lidi nejsou dostatečně vzdělaní a dáme moc do rukou lidí, kteří nejsou vzdělaní, tak to zavání průserem. Když dáme moc do rukou lídra, který má výsledky, a bude vzdělávat ty lidi, tak si v druhé fázi můžeme dovolit demokracii. Ale ve chvíli, kdy se společnost řídí dolů, tak to musí převzít nějaký lídr, dát povely, aby se to dostalo nahoru, docela jako rázně, a potom si můžeme dovolit demokracii ve chvíli, kdy jsou lidi vzdělaní. Ale to se tady moc neděje. Takže první bod, zničit hranice. Proč? Protože aby Evropská unie vládla jednomu území, protože my dnes jsme podřízení Evropské unii a rozhoduje se o nás v Evropské unii. Druhý krok. Tak standardně jako z hlediska historie nikdy nebylo úplně možné jako udržet dlouhodobě jako celý území pod kontrolou, ne? Že vždycky jako prostě lidi úplně neudržíš. Určitě ano, ale já věřím v to, že každá skupina lidí by měla mít jednoho lídra, který má schopný management, a určitě ten lídr by neměl být Babiš, a měl by to mít někdo velice úspěšný v tom vést nějakou velkou skupinku, měl by mít schopný management, měl by mít důvěru. Já věřím v království, já věřím, že když byl dobrý král, tak se měl království dobře. A jednoduše, když je někdo ve vedení, pan ministr, a uběhnou 3 měsíce a nemá výsledky, vyměnit. Nemá výsledky, vyměnit. Nemá výsledky, vyměnit. Já věřím v takzvaný produktivismus, což znamená, že definovaný přesný produkt. Vidíme tady politické stránky, které udělají politickou kampaň, definují krásně produkty, čeho chcou dosáhnout, a nikdo nekontroluje, jestli to naplnili nebo ne. Takže by měl být správní úřad, který člověk, když vypustí nějaký produkt, který chce dosáhnout, a nenaplní ho, tak je prostě vyhozen. U mě ve firmě, když člověk nedosáhne ten produkt, který měl, tak já to s ním řeším. No tak tohle je jako aspekt nějakého řízení státu nebo jako státní správy, ale... To se u nás neděje. Ale jako předtím tady byly teda hodně jako... divoký klejmy o nějakým jako spiknutí celosvětovým. Ano, je tady. Je tady. Sám mě určitě ano, stojím si za tím. Jeden důvod, proč si vydělal spoustu peněz, ať si někdo mě může myslet, že jsem blázen nebo ne. Mám v Americe nějaké plány, mám i nějaké kontakty. Myslím si, že lidi si budou ještě překvapeni, co všechno chystám, že revolta ve mně je stále a jsem revolta srdcem kdykoliv, než jsem byl. Ale zjistil jsem, že k tomu potřebuju peníze, protože když mi vláda v roce 2014 místo předsedkyně poslanecké sněmovny paní Romírová slíbili nějaké vyjednávání na podporu mého grantu, no tak se to samozřejmě neuskutečnilo. A já jsem zjistil, že když se dělá velké věci, tak potřebuješ velké množství peněz. Když se podíváš na Martina Luthera Kinga, Gandhi, za ním stály obrovské množství sponzorů. Takže můžeme čekat tvůj nástup do politiky třeba v budoucnosti? Samozřejmě na rovinu. Je to možné. Budeš mě volit? Asi ne. Ano, poslední nálezy skutečně nasvědčují tomu, že uživatelé, kteří kliknou na tlačítko odebírat a tlačítko zvonečku, mohou očekávat 10% zvětšení Penachimu, jak vyplývá z dat Českého statistického úřadu. Více informací na tomto nebo tomto videu. Pro Radiožurnál Michal van Erne. Můžu už jít pryč.